Je to tak? Máme tady další update, kde nám toho ale moc nezměnili. Ale když se na to vrhneme, máme tady víc informací na naší obrazovce vlevo dole, jenom kvůli tomu, aby když někdo reportne nějaký bug, tak aby Valve věděli víc informací. Tohle je určitě super, protože fakt těch bugů je tam ještě docela dost. Plus jako další věc nám opravili bug u Ultra Wide Plus, kde ten obraz byl potom docela dost zabugovaný a nedalo se to vůbec hrát. Ale třeba věc, kterou nám opravili a nemáme ji v patch notes ani napsanou, jsou naše dema. Na svoje demo se ze zápasu už klidně můžete podívat, když tak dejte vědět, jestli byste chtěli vědět jak, dám to když tak zítra do videa. A předtím jste ty dema nemohli zapnout, nebo ty hráči prostě tých pouzovali. Takže tohle by mělo být teď fixnutý. Chci ještě říct, že dneska bude stream, kde budeme rozdávat ty skiny, jak pro vás, pro všechny, tak i pro členy, takže rozhodně přijďte, zapnu to kolem 17. hodiny. Já díky moc a mám tady ještě pro vás takovou zajímavou věc, že Simple nám napsal na Twitteru, nebo spíš na platformě X, že je CS2 teď doslova na ho. A radí lidem, aby si třeba počkali pár měsíců a až potom tomu dali nějakou šanci. A myslí tím teď lidi, kteří to chtějí hrát nějak profesionálnějš. Chtějí získat globála nebo prostě nějaký dobrý CS rating a já s tím rozhodně jako musím souhlasit. Teď je ta hra fakt dost špatná v mnoha faktorech, ale samozřejmě v budoucnu bude úplně o něčem jiným. Myslím si, že tak za půl roku ta hra bude neuvěřitelně skvělá, vlastně za půl roku bude i první major, takže do té doby to musí být prostě 100% hra a dokonce Simplovi Valve na tyhle tweety odepsali. A osobně nevím, jestli to myslel jako srandu, nebo si z něho prostě dělají prd. Protože mu na to napsali, jaký problémy? Kde vidíš problémy? Ještě než se vrhneme dál, máme tady sponzora tohoto videa. Jestli byste chtěli prodat svoje skiny rychle, jednoduše a hlavně bezpečně, je tady stránka Sell Your Skins. Prodávání vašich skinů je reálně instantní, průměrně do 5 minut máte vaše peníze na účtě. Máte tady i mnoho možností, jak můžete dostat zaplaceno, jako je PayPal, bankovní účet nebo dokonce krypto. Za váš prodej můžete dostat i bonus, čím víc skinů tady prodáte, tím lepší dostanete bonus. Které je dokonce navždy. Pokud použijete můj link v popisku videa nebo zadáte promokód LAZY, dostanete plus 5% k vašemu prodeji a zrovna v tuhle chvíli, kde jsou skiny opravdu hodně nahoře, není snad lepší stránka, kde vaše skiny můžete prodat. Tady máte samotnou reakci od Simpla. Stoolman, they write me in Twitter and they ask me, oh, they send me the tweet that I wrote, like, if you want to be pro player, wait for 3 months for this game to be fixed. And they're like, what the issues? You know what I did? I never answered them back. How can you ask me what the issue if the fucking whole internet, whole Twitter writing about issues? You don't see the fucking issue or what? You don't see? Simple tam jednoduše říká, vy nevidíte problémy, přece celý internet, celý Twitter řeší problémy v CS2. A vy se mě ptáte, kde vidím problém? Jim by the way na to ani neodpověděl, tím myslím na ten tweet, protože už to podle mě nezvládal. Chápu, že ho zatím CS2 opravdu zklamala, protože už jsme očekávali konečně normální anti-cheat, třeba 128 tykový servery a ostatní důležité věci a nedostali jsme bohužel zatím ani jedno. Ještě nevíme, jak Valve ten subtik vylepší, nebo jestli ho nějak změní, protože teď je to fakt dost na nic. Určitě mi napište, co si o tom myslíte, jestli třeba i se Simplem souhlasíte a to bude asi všechno. Já díky moc Canetrixovi, Smeedovi, Nartinovi, Crazymu a Axovi za VIP členství a nově Stifíkovi za členství Top G a my se uvidíme zítra. Zatím, čejo.